Babička má největší sbírku kostýmů na světě. Urania uvádí... To by šlo. Kouzelníků v plášť. Co se to s tebou děje? Víte, co dělat? Naše poslední šance! Můžu? Můžeš. Vyletěli netopíři a byla tam spousta křiku. A všechno bylo velmi chaotické. Pan Semprini? On je kočka? Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořek a Velký mráz. Válcovat sníh, to je paráda, mám pravdu, ptáčku. Sníh je tak vzrušující. Ale než si půjdeme hrát, Julčo, musíme k panu Okurkovi. Včera byla vichřice a polámala mu stromy. Jejda! To je v pořádku, Julčo. Stejně potřeboval dřevo na topení. Bořku, právě volal pan Moudrý. Máme prohrnout sníh na silnicích i ve městě. To použil svůj sněžný ploch. Přesně to jsem řekla panu Moudrému. Můžu jít s vámi, Bořku, můžu, prosím. Dobře, Julčo, můžeš mi vzít řetězovou pilu. Paráda. Všichni připraveni? Vyrážíme. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem. No, snad. Dobré ráno, pane Okurko. Dobré, Bořku. Nazdárek, Azore. Pášo, že je ten sníh báječný? To je, Julčo, je nádherný. Tady jsou ty vyvrácené stromy, ale ještě je využijeme. Bude z nich spousta polínek do krbu. Dobře, hned je tedy rozřežu. Prosím, pilu, Julčo. Tady je, Bořku. Díky, Julčo. Teď musíš dát pozor na Azora. Řezání dřeva může být nebezpečné. Dobře, Bořku. Pojď sem, Azore. Ne, Azore, vrať se. Azore. Ahoj, Julčo. Ahoj, Hugo. Koukni, co dokážu. Nedělej to, Hugo. Celý se namočíš. Nenamočím. Rybník je zmrzlý, nevidíš? Takže můžu udělat tohle. Teda? Podívej se na mě. Jsem Hugo Bruslař. Hned to napravím. Pozor! Led začíná praskat. Zůstaň u Huga, Azore. Dojedu pro pomoc. Onem, Julčo, pospěš si. Pánička, Béďo, co to bylo? No něco jsem narazil. Bylo to pod sněhem. Oh,
to je moc nebezpečné. Radši to vyhrabu, než na to najde někdo další. Začneme skládat polena, Lůďo. Dobře, Božku. Božku, Božku, Hugo má potíže. Zkoušel bruslit na rybníku, ale spadl a teď pod ním začíná praskat led. Jemináčku. Rychle, než se propadne pod led. Veď nás, Julčo. Opatrně, Hugo, nehýbej se. Já už jsem úplně v pořádku, pane Okurko. Opravdu, já už... Pomoc! Zůstaň, kde jsi, Hugo. Dosáhneš na něj? No, snad. Zkus to znovu, Luďo. Ty to dokážeš. Jupi! Dokázal jsi to, Luďo. Asi ano, viď? Jsi pašák, Luďo. Hugo, už nikdy nechoď na zamrzlý rybník. Může se stát, že tě let neudrží. Ano, Božku. Ne, Božku. Omlouvám se, Božku. Azor má pravdu. Rybníky jsou pro kachny, Hugo, ne pro strašáky. Nazdárek, kachničky, jeminočku. Nemůžete v tom zamrzlém rybníku plavat, co? A nemají tady ani nic k jídlu. Musím se podívat na ostatní pole. O polena se postaráme později. Ano, pane Okurko. Ubohé kachničky, máte určitě hrozný hlad. Ano, nejsou jediné, které nemají co jíst. Podívej. Ptáček taky, nemůžeme s tím něco udělat? Ano, Julčo, myslím, že můžeme. Oh, to je ale divné. Vypadá to jako podzemní chodbička. Tino, podívej. Už vím, co to je. To je podchod pro ježky, co stavěl Bořek. Tino? Oh, to není možné, ježci. Určitě tam uvnitř přezimovali. Vypadají ospale. Není dobře, že se probudili teď. Zima je na ně moc studená. Zdravím vás, Tino. Je, kde pak jste našli ty ježky? Teď mají přezimovat. Kdybych jim nevrazil do podchodu, byli by pořád spali. Neměli bychom je dát zpátky a přikrýt? To ne, to se nesmí, Béďo. Musí se zase uložit ke spánku samým. Ale venku je moc velká zima. Takže zbývá jediná možnost. Musíme je vzít sebou na dvorek. To je nápad, Tino. Ahoj, Božku. Už máš nařezané dřevo? Ahoj, Tino. Byli jsme tak trochu vyrušeni. Rybník je celý zamrzlý a kachny nemají co jíst, takže Julča jim teď odveze tohle krmení. Jsem Julča, co krmí kachny. Jupi! Neměj strach, ptáčku. Pro tebe mám přichystáno něco speciálního. Už jste s Béďou protáhli silnice? Ne, totiž taky jsme byli vyrušeni. Přezimovali a my jsme je nešťastnou náhodou vzbudili. Potřebují nějaké teplé místečko. Mám nápad. Výborně, já dořežu to dřevo a Béďa může jít protáhnout silnice. No jasně, Tino. Zbohem, Božku. Zatím ahoj. Tak, a pro vás teď najdeme teplé místečko, než to tu dám do pořádku. Silnice jsou protažené. A panu Okurkovi bude to dřevo stačit na celou zimu. Já jsem nakrmila kachny, Božku. Měli velikánskou radost. To určitě měli, Julčo. Udělal jsem nové krmítko. Teď se můžou ptáčci přiletět na zobat něčeho dobrého, kdykoliv se jim zachce. Funguje to. To je parádní krmítko, Božku. Co je tohle? To je domeček pro ježky, Luďo. Teď už jen trochu slámy a ještě nějaké krmení. Promiň, Micko, ale ježkové jsou po dlouhém spánku opravdu vyhladovělí. Tady je váš nový domov.
Řekl bych, že se jim nový domov líbí, Bořku. Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.